Tady Libor Balák a povídání Stolebek. Tak doufám, že mě nezazvoní žádný telefon nebo odvolá z akce, kterou teď dělám. A povídám tady o pravěku. Povídám tady a měl jsem tady zmínit a ukázat tu knížku Katáriové impérium lovců mamutů. A já to zkusím udělat. Jo. Z nějakého důvodu dobrého. Tak teď se budu snažit tady nic nerozbit, nezničit, předělat všechno. Protože tady mám hromadu lístků, poněvadž bude mineralogická burza a prostě budu tady něco takového pro spoustu lidí povídat a podobně a čekají, že něco tady se budu podílet na nějaké organizaci. Tak, to jsou Katáriové impérium lovců mamutů. Já jsem chtěl ukázat a mluvit o něčem docela zajímavým. Tady vypadá, že něco strašně novýho. Že je tady takovej totální zázrak. Jo, jaký je to ten zázrak? Podívejte se, jak pěkně je oblečený ten člověk, jak to tam má načančaný, jak je to všechno čistý, jak je učesaný, jo, jak to tam má pěkně ty copánky a důležitý. A kdyby se nasadil čepicu, tak ta bude jistě zdobená stejně, jako má zdobený to oblečení. Bude hodně zdobená a je to v pořádku, protože právě zdobení hlavy je pro tuhle kulturu gravetienu podstatné a důležité. Žádný zuby na krku se tam v žádném hrobě nikdy nenašly. Nejsou ani u těch sošek. Jo? Důležité. Ale hlava, ta bývá zdobená velmi často. Věnujeme se, my jsme si minule povídali o té personě, že ti lovci mamutů chtěli prostě mít mít pod kontrolou tu svou personu, takže aby dobře působili, tak se dobře oblékli a dobře nazdobili. A to je právě úplný opak tady těch pračlověků, o kterých jsme se bavili postupně, že ty nepatří do té persony, ale ukazují ten stín persony, ten opak. Jo, když se dostáváme do terminologie Karla Gustava Junga, to, co prostě je opačné, persona, aby jsme dobře vypadali a my dobře vypadáme, no tak kdo dobře nevypadá? Tenhle, ten je vzdálený, daleký, nemůže se bránit a šup. A on se nečesal, nemýl, chodil v cárech, neuměl nic, nerozuměl ničemu. A najednou tady, kde se vzal? Tu se vzal nějaký výtvarník Forestier. Já si zajedu ještě blíž. Ono to není moc dobře vytisknuté. Není to moc vidět, ale zjistíte, že tady jsou dobře vidět překreslené karikatury těch lidí. A můžete se pečlivě podívat, že to tam takhle je opravdu. No a tohle jsou normální lidi. Úplně normální, tak jak je známe my od těch indiánů různých, z těch indiánek. A nebo z filmů etnografických o různých těch etnikách z Severní Ameriky a nebo někde z Asie, jo, nebo tam nebo odsud ve vzdálených zemí. Nejblíž samozřejmě na sever, Laponci, chovatelé sobů. Takže to, co tady sledujeme, jsou obrázky docela slušné, ale důležité je potřeba říct, že to není to žádné nové obrázky. Ty překreslení jsou staré nějakých 20 let a ten obraz původně od toho Forestiera, kde ukazuje toho dnešního moderního člověka, tak ten se realizoval tak, že si vzali tu lebku toho člověka z dobylovců mamutů. Ty už byly před více jak 100 rokama objeveny, asi před 130 rokama. A udělal ten Forestier pěknou rekonstrukci podle obličeje, docela slušnou. A kulturně je zpracoval tak, jak ten moderní člověk u těch přírodních národů by vypadal. A to se dělo, prosím vás, na začátku 20. let v časopise Ilustrovaný Londýn.
že ne u nás, ale vyšlo to ve Velké Británii, v Anglii, před v Londýně, před 100 rokama. Takže já tady prostě jenom ukazuju, že před 100 rokama dělal rozbor té lebky nějaký pan profesor Matějka z Karlovy univerzity, celého souboru těch lebek od lovců mamutů. Zjistil, že to jsou normální lidi z přírodních národů, nejsou to pralidi. A tady ve své době to bylo akceptováno a ty obrázky těch lidí, portréty, dodržovány kánon proporcí, nejsou to deformované hlavy, je to to, co znáte na těch obrázcích toho pana Baláka, třeba v tom antroparku, nebo někteří máte v učebnicích, nebo to najde kdekoliv na internetě. Takže vždycky je možnost šahnout po tom pračlověku, který je spíš psychologická záležitost a je to kultura naše, anebo můžete sáhnout právě k těm rekonstrukcím, které akceptují jak chování toho člověka, jeho lebky, ale taky jeho umění, protože známe jeho hroby, ozdoby v těch hrobech a známe taky sošky. No, to je důležité. A pokud tam mají účesy a zdobení hlav, no tak je nebudu dělat s rozcuchanýma hlavama. Jo, dá to ten rozum. Takže to bylo takové drobné povídání na to téma zase té persony a stínu persony a to, že pan Balák nedělá, jo, malíř Balák a paleoetnolog Balák nedělá něco, co je teda úplně novátorský. Kurník šopa, 100 let to tady máme, tak co to akceptovat, jo? Tak se mějte krásně, hezky den přeju.